Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Novotný. David Novotný, herec pražského Davidského divadla, ale taky známá tvář ze seriálů, ať už z Přešlapů na Primě, ale nebo i v konkurenci, u konkurence Okresní Přebor, třeba v poslední době, že jo? Jo. A vám, když někdo také nabízí nějakou roli, je něco, podle čeho si vybíráte, nebo to vždycky vezmete, pokud máte čas? Spoustu jsem jich nechal v šuplíku, takže vybírám. Jakože se vám nelíbil, jo? Jakože to nebylo pro mě, jsem si řekl. A co třeba podle vás nebylo pro vás? To, co je v tom šuplíku. Ale co to je třeba? No, to já se vás taky neptám, co máte v šuplíkách, že jo? To je já nemám nic v šuplíku. Já nemám ani šuplík. Já je vidím. Co? No to jsou jako, to je jako tady, kulisa nebo co? Tady mám obrovce. No. O ten vás požádám potom, to je jasný. Na co? Protože se budu potit. Vy už se budete dokonce potit, jo? Jo, to začíná na zádech. Teď. Ale vy jste sem přišel teda... Jede do zdířky, tam to mizí, ale začne to i tady rašit. Vy jste sem přišel ohromně napejčený, koukou. Já se tady hodláte potit dokonce. Já jsem tam čekal, až si to tady vykvákáte. No. A teda bylo to přes čas, tak jsem prostě přišel nabušenej, no. Prosím vás, mě by zajímalo, kterou roli vy považujete pro sebe za nevhodnou, za takovou, jako že jste ji nechal v šuplíku. Jako typ mě stačí té role. To je... Ježiš, prosím, to je na dlouho nějak. No, jo. To já musím probrat, jako, to je... Jste říkali, jsme se tady vykvákali, no to s váma jasný. To bude kalup teda. S váma si zadrandíme, hele. Hele, tak dejme tomu, že jsem kecal, že beru všechno, to bude lepší. Jo, že to opravíme. Jo, jsem kecal. Malá změna. Omlouvám se všem. Malá změna. Beru všechno. No ne, ale tak je něco takový, jo. Že jste si řekl, tohle já nemůžu, rád se ke mně nehodí, jako třeba, že já by vás... Já se pak jako to, já pak zavolám tomu režisérovi, proč si mě vybral a jak to myslel a proberem to spolu, říkám, to asi nejsem já, on říká, jo, určitě jo, a já řeknu, hele, ale nejsem si jistý, možná před 5 lety, teď už asi ne. Vy jste skutečně tenhle typ? Jsem skutečně tenhle typ. Jaký si budete psát, abych byl typ, tak já budu. Ne, mě by to tak zajímalo. Fyziognomicky na to nevypadáte. Na co? Že byste byl takovýhle typ, co volá tomu režisérovi a dlouze s ním vede diskuzi a zpochybňuje to vlastní obsazení. No, já jsem chytrý kluk. Jo. Já matu tělem, ale opravdu... No a na druhou stranu, vy jste vlastně začínal poměrně krušně v dobách, kdy po 90. roce někdy... Ale s čím jsem začínal? No s herectvím. S herectvím? No tak já jsem začínal s herectvím vlastně v 83., když jsem šel na konzervatoř. V 83., když jsem šel na konzervatoř, to je 4 roky, ne? 6. 4 maturita, 2 nadstavba. A vy jste dělali tu nadstavbu? No, to nevypadá. No jasně, já vím, že jo. Já už tenkrát jsem mát tělem. A to jsem vypadal úplně jinak. No, čili to máme 83 a 6 89. No, to čili, jak jsem říkal, jsme zpátky na začátku. Začínal jste v 90. Jo, je to tak. To byla blbá doba pro divadlo, protože divadlo bylo všude jinde než divadle, že jo? Je to tak? A já jsem šel na vojnu nejdřív. Nejdřív jste šel na vojnu? Mm-hmm. Jako přímo ke střelbě, nebo? Já jsem šel prorocky v říjnu 89. Ne, já myslím útvar jako. Ne, já jsem to chtěl říct, jako, že jsem šel prorocky. To jsem chtěl, aby to tady zaznělo. A co že to je jít prorocky? Jít prorocky znamená, že jsem očekával zřejmě, že se něco stane, když jsem narukoval v říjnu 89 a v listopadu bylo... Jo, takhle byste cítil malinko v kostech prorocky, no, že se že musím zmizet, že se musím... Režim končí, malinko si ještě zastřílíme, ale tak. Dobře, takže jste cel prorocky na 2 roky? Prorocky. Na 2 roky? Na 2 roky, ale zkrátili to na 20 měsíců. Na 20 měsíců, no a po vojně to nemuselo být snadný s tím hraním. Vůbec ne, no, protože jsem měl domluvený po té konzervatoře nějaký věci před nástupem na vojnu, tak jsem měl domluveno, že půjdu do divadla Jiřího Wolkera hrát pro děti. Chcete napít taky? Ne, závidím vám to, ale nechci. Já s váma piju jsem zvlášť velkou chuť. Díky moc. Protože jste říkal, že se potíte, tyhle lidi hodně pijou. No. No tak vyprávějte. Jo. Kde jsem skončil? To nevím, ono ne, to bylo jedno. Bylo to prorocký, ale rozhodně. To nemělo vůbec žádnou linku. To nemělo. Tady zabijíme čas, že to je úplně jedno. Mydlete to dál. To jsem něco, že jste někam šel, jako šel jsem, na tu vojnu. Jsem se odsloužil a pak jsem šel zpátky, domluvený věci už nebyly domluvený, protože tam byli jiný lidi. A co jste dělal? No, dělal jsem závozníka u UNZ.
Obvodní ústav národní. Tak někdo zdraví. No. Jo. No. Čestný pionýrský. A co jste tam dělal? Závozník, co dělá? Vozíš tam dělal závozníka? No jasně, závozníka. Takový vlastně jako brigádnický práce. A kde, v Jižních Čechách nebo v Praze? Ne, Praha 8. Praha 8, ale pak jste šel nějak do Budějovic, do divadla? Jo, to jsem šel na zkušenou, no. Tam, protože ona... To vás vybrali už. Ona se dozvěděla, moje kamarádka z konzervatoře, že prostě se tomu nevěnuju. A přišlo jí to líto. Přišlo jí to líto, ano. A zavolala mi, já bych se přesně jenom napil za chvilku, jo. Ale za chvilku, je to vaše show, takže až uznáte za vhodný, že mi dáte napít, tak já budu rád, jako. Uprostřed vašeho monologu žádný. Protože já bych vám přerušil ten váš monolog a to by byla strašná škoda. Dobrý, tak no, dobře, že není přerušený, protože já bych vlastně přerušený monologu vůbec nevěděl, kde bych navázal, kde by byl. Co to je? Já vám, člověče, opravdu budu se rád napít. Super. Přitom mám atony, já radši bych vám dal vodu, ale tohle je velmi dobrý. Tak se napíte, no, už jste tady to řekl hodně, já tak se... ať vám to tak jde dál. Takže zatím jsme se dozvěděli, že jste byl na vojně, no a dál. To, když tak si to můžete dát sem. A ona mi te... ona mi... sem? No, ne jako doma, sem si to vyměl. Tak. A máte nějaký přání takový, svoje osobní? Aby přišel kopat růny do Sparty. Podívej, trudňáčku. Vše to lepší, vidíte to? Už má v tomhle boku, už má malinko takovej. No a ona mi zavolala, že jsem teda hloupý. To jste říkal, že hloupé, to je jedno, asi to jasně. Potřebujete na ten rozjezd, ne, tak protože, to vemte. A vodní to bylo prorocký teda. Tak jo. No jasně, no. Já má nevím, takový prorocký život. To se dneska zabouh do toho slova, no. Jo, jo. Dneska až? Dneska. No. Vlastně teďko, já jsem přišel s tím očekáváním, že ale vás jak byste vlastně krafali dlouho, tak už to očekávání jako mizelo. Tak ano, jsem říkal, musím se aspoň napumpovat, uměle, jako, aby to jako... Dobrý, tak dál. Tak to jsem zvládl. Takže ona prorocky mi zavolala, že to, že prostě nedělám, že jsem hloupej, že něco chystá. A já jsem řekl, tak jo, protože mě to závozničení nějak zvlášť jako neohromovalo. Tak jsem potom... S ní něco zkoušel, no. A pak si mě všimli takhle, jiní myslí, mluvíte o divadle, a, zkoušel jsem, jo, a zkoušel jsem něco dalšího, furt divadlo, a pak zavolali další a další, až zavolali z Budějic a šel jsem hrát do Budějic divadlo. No a pak teda z Budějovic jste šel do Davidskýho, tu po čase až. Jo. 98, myslím, po 4 letech angažma v Jihočeském, tak zavolali z Davids. No, ale tak teďko jste se ohromně etabloval, patříte dneska mezi přední tady český herce, že jo? Tady možná jo, no. Jak myslíte tady, jako tady v jako teď, no. To já si možná... Dneska určitě. Já si to užiju, jo? No, ale... Ne, ale tak vlastně to tak je, patříte dneska mezi přední herce, na druhou stranu. Jak byste tak charakterizoval to hlavní, co patří do toho vašeho hereckého oboru? Co vám tak dávají nejčastěji? Nejčastěji mi dávají něco, co není jednoznačný. Protože matutělem vypadám nějak a prostě to... A jak myslíte, že vypadáte teda? Myslím, že vypadám jako sedlák. Jako buran, což vlastně jakoby jsem. Jo, a to je hezký, že říkáte jako... tak neprorocky, úplně normálně. Ne, úplně neprorocky, no. Ale jako nejlepší by bylo, kdyby mi třeba Mirek Robot dal prorocky roli nějakýho proroka, který by vypadal jako sedlák. Jako buran. Prorok buran. Prorok buran. S velkým B teda. To je blbý v tom, že lidi, když někdo vypadá jako buran, tak nevěří tomu, že je to prorok. Jasně. Takový prorok se hrozně nadře, ale je to krásná role na druhou stranu. Roli proroka Burana vystoupí David Novotný. Tak. A s tím byste si poradil? Asi jo. No asi. No jo, určitě jo. Já nevím, co po mě chcete, něco... tak jako... No ne, je něco v rámci herec... Já bych vám rád vyhověl tu odpovědi jako na poprvý, to by bylo super, jako. Ne, já takže myslím... ano, určitě bych si s ním poradil. A dost dobře. Čili...
Dá se říct, že jsme se domluvili na tom, že proroka Burana byste zahrál excelentně. Někdo by to měl napsat, nebo já nevím. Někdo. No to není takový problém. Jo? Tak super. On takový prorok Buran nebude tak moc prorok zase, že? No to musí přijít. Ze začátku, Buran. Ze začátku ne. Buran. Jo, ze začátku. Aby to mělo. No ale na druhou stranu, já jsem si myslel, že je právě něco, co vám dělá problém, že jo? Tak já to trošku taky znám, to hraní. Ono, jako já, když jsem dostal krepsilonky a hráli jsme Shakespearea a Díku, tak to není tak snadný pro není každý. To snadný, a co vy máte takový slabší obor, kde se necítíte jako? Kromě proroka Burana, po čem toužíte, ale zatím to na to nevypadá. No. Já bych chtěl říct a chtěl bych, aby to tak bylo, že jsem univerzál, ale... Počkejte, jak to myslíte? Univerzální no, Buran? No, prostě jako? Já mám rád typy herců, kterým uvěřím všechno. Mezi takovým patří třeba Josef Sommer, to je můj prostě takový vzor. Já mu uvěřím i prezidenta, i Burana. Ano. No, s prorokem bych měl možná problémy, že by mi les do zelí, jakoby, ale taky bych mu ho uvěřil nakonec. Ne, to chápu, tomu rozumím. Takže tak bych jako chtěl působit, abych jako fakt no, si mohl říct někde, až se otočím na sebe zpátky, jako tak řeknu, Davide, ty si zvládl fakt všechno, to je na hlubokou pokoj. Jak vy si tenhle okamžik toho sebeohlídnutí představujete, člověče, vůbec? No, to vůbec nevím, no. Jak říkáte, až se abych mohl říct, Davide, no, ty si opravdu... No. Vy myslíte, že člověk najednou si tak jako sedne se sebou? Nějaký takový čas asi si myslím, že nastane, no. No, ale já myslel, já jsem se vás na začátku ptal... A člověk se ohlíží v každou chvíli, jako kdykoliv ten, jako můžu se podívat za sebe. Aha. A říct prostě, zatím je to dobrý, zatím to není tak hrozný. A ještě ti něco chybí, ale běž dál. No to vy určitě. A pak se zase, co, že mi něco chybí? Ne, že... Mě prostě vybral dneska, jo? Ne, já jsem právě říkal, jasný. Určitě je to dobrý, můžeš jít dál. Ale ne, já jsem se ptal původně na to, jestli je něco, co vám trošku tak jako... Není to ta oblíbená parketa, že jo, člověk to hraje, ale leze mu to malinko přes prst. Znáte to, ne? Jo, ale znáte to bejvalo, jo, ale no to ta... bejvalo právě třeba v těch Budějcích, kde jo. To bylo jako repertoárový divadlo, teď v těch Dejvicích tak jako na sami Budějovicích, co byl takový? Sami pracujeme, no hrál jsem Romea třeba. Tak vy jste tam hrál Romeo? No. To byla krize skutečně asi. To byla totální Romeo krize. Buran, jo. Jo, Romeo Buran. A co bylo? Byl potlesk, když jste přišel na jeviště? Byly rozpaky, no, tak jako. No jasně, no. Tak jako Romeo, zrzavý Italián, že jo, bylo. Zrzavý Ital, to je divný, ne? A to je divný, vy jste no, na jeviště a řekl jste Julie, nebo co tam jsou nějaký takový? Já něco jsem řekl, jako no, a oni hned první. Je to to, kdo je tohle, no, tak se do programu, jo, on dělá Romeo, to je uvidí. Na Romeo se bude těžkej, ne? Romeo je těžký. Ale zas co, no tak zamilovaný umí být každý, ne? No vy určitě ne. No, tak. Chvilku jsem to zvládl, hodinu a půl a pak jsem šel od toho. O čem mluvíte? To je moc lásky, jako hodina a půl. Počkejte, vy mluvíte o tom Romeovi. Jo, a já myslím, že o něm mluvíme. Já myslím, že jste v reálném životě. Cože? Vy jste řekl, zamilovaný může být každý, hned na to jste řekl, hodinu a půl jsem to zkoušel, šel jsem o to. No jako vlastně, no. Já jsem se úplně vyděsil. Ne, v životě to dám i díl. Let's kdy. A teď mluvíte? Teď tady s vámi právě mluvím, protože mě pozvali, mě brinkli. Ne to jo, no, a teď mluvíte o lásce? Říkáte, Romeo, láska a já. A teď jsme to jak spojili, tu nit. Jako. Ne, to tak, jste tak je to vedlo. Vy jste teď řekl, v životě to dám i díl. Než hodinu a půl. No, ale já nevím, co. To je pravda. No, cokoliv. No, píte, ono to bude lepší asi. A vypijete tak jako... Teď jako... jsem si hltnul jenom. Ale, no ne, já jsem všim, si vy vůbec nedovíráte jako pusu, vypijete jako zkušený pijaní, takový to... Opla. To my slušný lidi neumíme, mohl byste to udělat ještě? Mohl, no, a je to takový zbytek jako. Já vám pak naleju ještě. Ježiš, vypijete rutinovaně. Vy jste hodněkrát zvedal, vy jste asi pil v jednom období víc, ne? Nemyslím. Já myslím, že jo. Já myslím, jsem, že nemá to. Já jsem nepíč. Mluvíme o lásce pořád. Ne, já mluvil o pití. O pití. Proto jste říkal nepíč, ne? Nepíč. Být. Že jste píč či nepíč. Ne, že jste nepíč, jsem si všiml, tak jste říkal. No, typický nepíč, ale takový prorok nepíč. Prorok Buran nepíč. No, ale myslel jsem, když jste trochu pil, ne? Trochu jsem pil, no. Právě, když to vezmete, ten forehand máte takový rutinní. To byl forehand. No a vůbec nedovídáte tu spodní čelist, prostě, ukažte ještě jednou. To je prostě forehand druhou rukou, to je divný, ne? No zkuste to ještě jednou. No ne, je to takový rutinní. Prosím vás, z těch výplachů koukaj na to lidi. A nebo ty si když tak dějte ráno, ne tady večer v show. Ale že máte takový rutinní pohyb a toto, tak taky jste byl dobrý fotbalista, prej. Je to pravda.
Ale vy říkáte, je to pravda, dřív, než jsem dokončil tu větu? Jo, já jsem si myslel, že to budete chtít, tak jsem to řekl, to je zase tak... A tak... To musíme zkusit nějak, jako aby jsme se dostali taky někam, kam bych to třeba nechtěl. Jasně, kam myslíte to, ne, se, kam že to nechcem dostat? Nevím, tak, tak uvidíme, slyšel tak... jsem, že jste byl dobrý fotbalista. Jo, já jsem taky zaslech. A co to je dobrý fotbalista, já nevím. To já právě nevím, a to, tak ne, to se musíme zeptat těch lidí, když jste co, co to říkali. Já jsem toho nechal, když mi začali praskat svaly na nohou, no. Když jsem začal být, být starý na to. Jakoby. Starý, čili to je dost dlouho už, co nehrajete. To je už asi tak 10 let. No. 10 let. Ale původně jste o tom uvažoval, jako, že by to mohla být kariéra? Původně jsem se ocitl na takový křižovatce, že buď bude fotbal, nebo bude hraní divadla. Jo, A nakonec? Nakonec přišlo divadlo Japonec a jsem tady, no. A prorocky jste prorocky se rozhodl? Jsem se na té křižovatce. Pro divadlo. Přesně tak. No prosím vás, co vaše poměry, jak si soukromí, to máte uspořádaný dobře? Řekněte, co chci. Mám to velmi dobře uspořádaný. To jsem chtěl slyšet. Což znamená co? Co to pro vás znamená? Takhle. Mít to dobře. Vezmeme to statisticky. Kolik dětí s kolika ženama? Dvě. Pak to jde. To je statistický průměr. Dohromady. Je to průměr? Je. Fakt, jo? V průměru má jedno dítě, jednu ženu, jednu matku. Jasně. Statisticky. Jo, tak to mám. Když uděláte s jednou ženou dvě děti, tak snižujete statistický průměr. Dobře. Pokusím se. Já taky zkusím teda. Je to dobrý? A co chcete slyšet? Že jo. Je to dobrý? Prorocky vám říkám. Je to dobrý. No, ale tak teď máte malý dítě, že jo, dcerku? Ano. Pak máte starší dcerku, že jo? Ano. Kluk vám nejde? Kluk mi nejde. Chtěl byste poradit? Chtěl. Vím, co chcete slyšet. To já... Ale to my máme odborníka na kluky v divadle, takže to já nemusím kvůli tomu sem za váma. Čili on se u vás zastaví, když je potřeba. No. To se u nás možná, to taky, možná to taky dopadne výměnou manželek, že prostě já skončím tam, protože třeba jeho žena chce holku a... No a zase, když já chci kluka, on mi ho udělá, tak to už zase nebude úplně tak můj, ne? Hele, tohle je na proroka dost těžký. Je to těžký. Do tohle bejt vám, abych se tak nepouštěl, to bych nechal osudu. Tak to necháme. Osudu. A máte nějaký přání takový, svoje osobní? Aby přišel kopat růny do Sparty. Aby přišel kopat růny do Sparty. Tak já vám to dal aby jako na něj, takový... Aby na něj Sparta... Já nechci slyšet nic prorockýho teď, ale... Já vám nic prorockýho... To bude sprostý, to nebude prorocký. Dobře. Mám to dal jako zdvořilou nabídku a mi řeknete takovouhle kravinu, člověče. To není kravina, já bych byl šťastný. No, já kravina je to pro Runyho, ne pro vás. Kvůli vám chudák Runy, tady chcete tady říct, že kravina, že jsem šťastný? A vy jste trošku podobnej Runymu. Byl jsem k němu připodobněný i v časopise Hattrick. Vypadáte jako Runy, jak bude jednou vypadat jak Runy. Jak bude Runy chudák vypadat, až prostě mu začnou praskat svaly. No. Je možný, že až bude takhle Runy vypadat, že sem přijde hrát na Spartu? A lidi budou říkat, ten Novotný snad zešíle. To a to byste super. Fakt chtěl, aby Runy hrál za Spartu? No tak, když se ptáme na přání vlastně... A vy jste takový Spartan? Jsem Spartan. Jo. Vy jste taky Spartan? Taky, no. No. Jsme to mohli rozjet vlastně úplně jinak a vyplejtvali jsme prostě 20 minut na prostě Róme a v Budějcích. To je hrozný. To jste zkazil sám tím nástupem. Sorry. David Novotný!